Přeji vám dobrý den. Jmenuji se Radek Svítil a jsem jednatelem šumperské realitní kanceláře Agent Real. Na 360 stupňovém videu právě vidíte pohled na Šumperk z radniční věže a pokud si obraz otočíte o 180 stupňů, seznámíte se i se mnou a mým kolegou Petrem Svítilem. Na realitním trhu působíme od roku 2003 a profesionální služby i osobní přístup jsou samozřejmostí. Nemovitosti prezentujeme především pomocí moderních virtuálních prohlídek, což si nyní můžete vyzkoušet na tomto videu, kde si prohlédnete i sídlo naší firmy na hlavní třídě v Šumperku. Jedná se o velmi efektivní způsob prodeje a ušetří spoustu času jak majitelům, tak i případným zájemcům. Pokud zrovna vybíráte svou realitní kancelář, tak si prosím přečtěte hodnocení od našich klientů na Seznamu, Google nebo Facebooku. Těšíme se na vás, mějte se fajn.